převlečená za obří načos. Nic mi neříkej, Cat tančí místo mě. Jo, to byla součást jejího plánu, jak tě nahradit. Ale neboj se, vymyslíme, co s tím. Uvidíš, ať se stane cokoliv, neopustím tě. Ne, nikdy, v žádném případě, nikdy. Ahoj. Můžu dostat limonádu a tebe bez másla? Nemyslela jsi, že ti to projde, viď? Myslím, že mi to už prošlo. No, zamysli se znovu. Ha.